Kapitola sčítání 8 plus odčítání 12 minus strana 2 cvičení 3. přečteme si zadání. Vypočítejte s pomocí dopočítadla nebo z paměti, řekněte, jak spolu souvisejí dvojice příkladů pod sebou. Dvojice příkladů pod sebou. 8 plus 7, 7 plus 8. Tak, já si to do počítadlo vezmu. 8 plus 7 rovná se, Matýsku ukáž, rovná se 15. A ten druhý příklad byl 7 plus 8. Takže 7 plus 8. Já jsem jenom otočil a Matýsek se ani nehnul. No, teď mi to víme, teď mi to známe. Tohle to jsou dominové karty. 8 plus 7 rovná se 15, a tím způsobem my můžeme vypočítat i 7 plus 8, to se rovná také 15. 8 plus 4 rovná se Jasný, 12. Ale já v tuto chvíli znám výsledek i příkladu, který jsme ještě vůbec neskoušeli. 4 plus 8. Ano. Učili jsme se to i, když jsme počítali do deseti. 8 plus 1 rovná se 9, 1 plus 8 rovná se také 9. S nulou to platí také. 0, nebo 8 plus 0 rovná se 8, 0 plus 8 rovná se 8. Tak tady si myslím, že to všechno budete umět. Dál vám radit nebudu, ať nesrácíte čas a rychleji to máte vypočítané.